A, takže jsem vypal nahrávání. Ale vypadá, že to umí. Má tam takové něco jako 25, 6. Většinou pusuje super, většinou win. Vzal jsem se měl Zeda, kterého jsem chtěl jít spíš na top, ale vyslali mě na mid. Nechal jsem týmový top. Týmovi si chtěli jít na top, ale nakonec se jak dohodli. Já jsem jim to nechal, mě jedno kam půjdu. Tak uvidíme. Já si myslím, že se Zedem si měl nějakého takového papíra, který sice umí skákat, měl vyndat. Uvidíme. Moc těch tanků nemáme, nás zase. Máme všechno takové spíš squishy. Squishy, ale... Aj, uvidíme. Pojďme hrát. Když se ne, pojďme. Nám rád trashe. Myslím, že mají Sivir, tak si myslím, že to... Ta Sivir ho celkem dobře counteruje i tu Caitlynnu. Prostě celé Caitlyn má potom pasíčky k ničemu, ještě to jí dá manu, takže... Nevím. Tady celkem dobrý counter na trashe. Týma to bude mě zlepší, já naproti Erikovi. To je, nevím, myslím, že nemá šanci se zabít toho Erika, ale uvidíme. Naposledy jsem, teďka poslední hru jsem hrál ze Zeda proti Sinjovi. Taky jsem si myslel, že Sinjo jde counter na Zeda, tak jsem si myslel, že to udělá za ono, nebudu mít farmu nebo ještě, až budu umírat. Každopádně Sinjo měl nějak 30 armoru ze startu, ještě k tomu kupoval manu, nevím k čemu, stejně nepoužil, protože po celou zemi má nic jak mi nedostal, dostal čučku jak chce. Tu jsme nakonec teda vyhráli, když byla na feedě na Caitlynna. Protože Zed se nemá jako tady Zedovi. Ale, no, uvidíme jak to půjde. I do this fucking bitches. Uvidíme. Ale mě zajímá, co ten Ezik předvede jako. Flash Ignite, vypadá, že to chce dát nějak agresivně. Magic Resist 47 si myslím, že by mohl být dobrý. Uvidíme. Teď já přestanu frapst, a kde pořád nevidím minuty, což mě strašně sere, 2 sekundy. Myslím, že tam 20 něco. Ale fakt nic nevidím. Tady individu nemůžu jít, no mají toho trashe, ale... Zase... Mají jenom trashe. To zabít. We will see. Musíme to zvládnout. Má botu a 3 potky. Na jednoho miniona. Mě tady už začal asi už 2. Tady to nestíhnu, to nestíhnu. Takže tady budu mít. Oh. Fuck. 3. Do druhé levelu mi teďka budou utíkat strašně miliony, nebo jsem si dal, že mu pomohla Ečko místo jako Ečka. Moc toho nepředvádí. Nechal se nabejtit jako vede. A teďka ani mi nic nedělal, teď tady mám super dobrý chlap teďka. Nafarmím se, nádhera. Můžu poděkovat Nazusovi za hodně pěkný game, podařený. LOL. Na botu asi se přitáhl. Oh, přesal, že mi zvrhl. To má cenu.
You have been slain. Ale... To už bych asi stejně nezdrhl ještě. Ještě jsem se zabil to Ezíka, takže zase nepřijdu o farmu. Ještě by bylo horší, kdybych zabil Lísina a pak mě zabil Ezík, protože by měl ještě Ezík double buff. Myslím, že tohle bylo ještě v rámci možností dobré. Můžu mít rovnou tohle, ale asi spíš pojedu, protože teda Ezík určitě nebude stavit armor, takže mi to bylo tak k ničemu. Na 600 dostane strašně podelí. No, 15 milionů do rán. Dvě potky. Ten si fakt dost věříte. Takže dostává Frostbara už 2 killy. Škoda. Říkej mi hodně miniony. Je to range přece. No ale dostává čočku. Nevím, podle mě APS už není na mít tak dobrý, býval. Poté co vyšel, tak se tak dál hrát jako díky, že něco bere, ale s tím, že už to Včko nedává ten buff pro ty nepřítele, že to snižuje attack speed, si prostě myslím, že už to není tak dobré, prostě, jak to bývalo. Kdybych měl Včko, tak už je brtuji, teda Ečko. Dám Ečko a Ignite, takže by se to nedostal, takže by nerozdýchal. Špatně dostávám pěknou čočku. Budu muset ekolovat. Farmí... něco farmí, ale... Lol, to jsem posral. Co? Kolika budou gang, a... jenom Lee? Ním se trápně. Čekal jsem něco víc. A tak poděkuju. Vím se, že ten mít nevycituje. Mi odskočí teda, no. Já, abych ho zabil, tak bych musel na něho dát Učko, Ečko a ještě si dát Ignite. Co si myslím, že nestihnu, protože mi uskočí v tom okamžiku. Nevím, o co se snaží. A, moje šance. Flash. Fuck. Škoda. Nevím, co zkušel, jako to byl jasný kill za kill. A nevím, jestli to je zrovna dobré. Ezík má z toho sice asist. Myslel jsem, že ho ještě stihnu zabít, než on mě stihne zabít, ale bohužel se neměl V cooldown na odskok. Ani flash. Takže to nějak nevyšlo. Ale nevadí. Ezík nedostal kill. To je hlavní. Má 34 minut, má stejně minut jak já. A tak s tím, že je range, tak i když možná ho můžu trochu víc zanechat farmit. Kdyby neflashnul mi z toho Učka, tak dostane strašnou čočku a ještě zabiju toho Lísina. Kdyby dal Učku na Lísina, tak zabiju Lísina, ale riskuju to, že mi zabije Ezlí. Nevím. Možná se to mohl zahrát lépe. LOL. Už začne být celkem nepříjemný. Přece jenom nemám Magic Resist a on už má 103 ability power, to má nevím jako hovory. Nic. An ally has been slain. Mám všechny killy týmu jako. O, ten bot. Dělaj.
Oh. Čo, Caitlyn free kill, teda free kill. Oh. Ezík. Oh. Dead Ezík. Osmi level, ty, on mě předlevelil. Ah. Zab ho! Myslím, že tam už nemusím, jako to už mě zabije. What the fuck? Ten tank. Bučka. Čo? Dobrá flash. Oh, no, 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 no. Oh, nevím. Kdyby neměl Ignite, zabiju ho. On mě nezabije. Nevím. Nevím. Třeba budu třeba nějaký Magic Resist. Super Magic Resist, Opening Magic Resist, tohle by se mi hodilo teďka. Podřevat ty vardy všechny si mě nechce. Oh, ten Lee Sin. Lol, nechoď tam na Zusy. Dobře ty. Ale bylo to hodně riskantní teda jako. Já bych tam nešel. Já bych se bál. Už ho posraný nezapadavý. Ještě dál. Ten Align has been slain, už to musím předat, tady zase nemůžu trpčit jako. Šel, to koukal. Musím na ten mid, Align has been slain, na Zusy zabili. Asi Azir, co? Snipe. Lol, kolik má to HPčka? 140? Kde? 64. No, teďka mám velkou lineu tady. Takže vás si doženu na ty miniony. Fuck! Ignite. A nebo kdybych trefil to Ečko, kdyby neutek. Škoda. Naivní, hodně naivní. Ne. Fuj. Zase hodně naivní. Oh! Ty vole, tím jak chcou prostě. Tím jak prostě chcou. Help, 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 help. Need help. Ohoho.
Oh, nice. Nice. Well played. A, vidíte? No, už stejnou farmu jak Ezik. Škoda, že ho to nezabilo. On je mrtvý. Ale zase byl mohl být mrtvý já. Víte, jeho APčko dalo trochu víc damage. Takže zase. Tak na stejno, no. Bohužel. Že to prostě nevíde. Aha, je to on tady. To bylo zbytečné trochu. Teda... Pardon. Oh, za zlý. Já už tě nechci, Lí. Nechci tě. Mimo. Kde s tím sereš? Tři tu jsou na tom jdu, ty vole. What the fuck? Kdyby tu střelil, bych se nasral. Já už se tam nemohl jít. Tyhle bacha na to riziko. To zmrt. A bude dostávat čočku jak chci. Timo. 10-10, ty vole. No, oni na 2 věže vyhrávají. Draka. Draka. Fast Dragon. No pojďte toho Dragona. Ježiš, serte tam na nějakého trashe, k čemu je nám trash? Oh my god, to jsou trolli. Just trollové. Kde je? Smajtni to. A jde Ezik. Ezik jde dolů. Ezik jde dolů. Dobrý, ne? Ach jo. Shut down. An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. Potřeboval bych tohle. Jako už mají 3 věže, mám jenom draka. Týmu jede AD. Really. Oh, okay. Oh, okay. What the? Nevím, to je taky asi nějaká slepá. Wow, fakt nevím. Každopádně dobře z toho Ezika nemám šanci pušnout, jako nevím. Co čekají vůbec. Když se nepušnem přes něho. Já to potřebuji než vyfajtit, ty vole. Nevím, no.
tam podle mě všichni chcípnou na tu mid. Nefajtěte s nima, nejsem tam. Potřeba něco pušnout, nefajtěte. Zachnete vojna Ryana. LOL! Já umírám, ani o tom nevím. Proč? Zapte jí! Oh my god! No! Oh my god! Ježíš, proč fajtili? Ale málem se mi zabilo, no. Málem. To je to slovo. Málem. Potřebuje míč. Na to nevyfajtí, ty vole, on nás ještě nechá zabít. Vstaňte se. Čo? Nechápu prostě. Proč jim dávají prostě? Šest. To zase není tak dobře. No, 6-5. Jako? Myslel jsem, že na tom lépe taky ten, to hlasili Rampage, vej. 3-6, ne, spíš špatná než. Že u nás teď děláte 3 killy, no. Ten Ezík strašně nepříjemný v tom poukování. Ale to je asi teda bohužel bohudík asi tak to jediné. Že teď třeba, když já si tady na něho naběhnu z boku a nikoho nepotkám, tak by to mohlo být OK. Jo, ani to takhle až engage'uju. No, Ezík je můj. Double kill. A kdybych měl energy, tak možná ještě si... Oh, VP. VP team. VP... Ne! Uf. That's just OP. Tradition is the corpse of wisdom. Oh, no. Jo, týmová dotka OP. I když jde AD. Musím back. Teď mi tady přejede SD loučko, já jsem z toho posed vlastně. Ne, nepřejede. Oh, care. Back. Please, back. Please, back. Back. Nice. Nevím, Blatterster. Nemám lifesteal, ale jako já už tak nevyužiju. A já prostě naskočím do té Caitlyn a
Prostě ji musím zabít. A toho lifestylu už potom, nevím, pak už asi zdechnu, takže... Už asi tak. Oh no. No, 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 very bad, very bad! Pomoc! Nezabiju Teorika jako první, prosím vás. Back. Snažte se přežít. Back! Čo back? Misklik, oh shit. Oh shit. No damage. Jako Ezreal. Tak si myslím, že ten AP Ezreal je úplně useless. Ale ještě prostě žádný dešputár, potřebuji Hungard. A jdu zabít tu Caitlyn. Jej! Jejda, come on. To doženu. Ne! Timo! Come on! No! What the fuck, really? I can fight now. Jeden mrtvý? No! I'm alive! I'm still alive! What no more? Oh! Oh! I'm alive! Wow! Já to přežil. Rampage. And Timo Rampage. Wow! A Timo Akersky taky přežil. Zatím. Ještě zabiju možná Erika. Oh, anebo tam má ten troll. Triple. Dobrá, tak jenom kill. Kill za kill. Nevím, jestli je to zrovna dobré. Utíkej! Názus! Než tě zabije ten troll. Lidi je mrtvý už. Názus. To mi nedělej. Nezabijíme mrtvé lidi. Co se mě bojíte? Kolik jich tu může přijít? Všichni. Já trochu chápu. A jo, je tu. No, ten light přece nechybí. Trošku. Tolik to být. Trošku. 150 milionů, 130. A zabiju ho na Ika. Jsem na tom líp. My thing. Baby. On mě to vždy táhne. A já nechci přitáhnout. Už nebudu. Oh. Trash. Viděl mě. Oh shit. Skoro ho to zabil, bacha, poletí Utina. Tak. Ach jo. Why no back? Why? Focus to Caitlyn. Zpomaluju a fokusňuju. No. Why? Tady. Oh. No, nezabijej ho. Jej, fucking Ezreal. Je úplně useless. Useless Ezreal dává killy. What the fuck, to se nedělá. Mrtvý. On je zpomalý ten troll. Já nechci být zpomalený. Třeba budu hnát tu Caitlyn. No! Jdem dál.
Barona, Barona. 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 Back and Barona. Tak, push. Push. Push this fucking hell. Push, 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 ale Ezreal bude. Ezreal, Ezreal. Esker. Oh shit. Okay. Now Baron. What I have done cannot Weekend. No co? To by se možná mohl hodit. Pink. Aha, už jsem tu tak to mi nevadí, nechám. Pojď Ezí! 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 Go! Go, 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 go! Go, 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 go! Já vím, že tam je, ale já ty vole, na ně nemůžu naskočit, ty vole. Jenom tak, že tam je. Jsou hladoví, moc hladoví. Moc hladový. Potřebuju kvečku. Oh shit. Then ignite! Zabiju! Nice! Good job! Do back, do death, top. Nice teamfights. Ten Azus to hraje hodně dobře. Já jsem to sice tak prošel teďka, jsem mám triple, ale ještě žádný tohle, to mi strašně pomáhá proti tomu Jerichovi a tak. Třeba bych to byl. Ještě se mi nechce prodovat do ranu. Ještě to je dobrá. 10 HPček, 80 healů. No, už moc ne, ale už nemusím teď. No když, možná kdybych ho prodal, tak to rychle nafarmím, ale... To je to. Back please, no, don't fight, back, please back. Ne, back. Já nemůžu pinkovat červeně, teda, proč, nevím proč. Oh. Go in. Oh, nice, pojďme. Come on. Já nemůžu jako první, jako. To by mě nechtějte, abych pořád chodil, jako první. Jsem dostal dobrý náklad. To řičí! Nice. Oh, dobrý. We have it. It's done. Bacha, ne, Ezí, že se necháš teda týmu. Tady? Maybe? They can push. Tady.
to, chcete fakt pušnout, jo. Nevím, jestli dobře to je zlívá, tak aspoň to pušněte, když už teda chcete pušovat. OK, asi to je lepší možnost. Ten Ezík přece nemá hapka. A tak. Nebude. Drak. Oho! Ezík so greedy. Troll. Ten se toho nebojí, jako. Ten Ezík dává damage jenom. Když on skočí k ním, tak já mu si dám už nemá jak zdrhnut. Lada flashy, jo. A když zdrhneme flashy, tak to je tak. OK. Ward. Já si myslím, že tím, že mají toho Ezíka, tak to prohrávají. A teď je rychle back. Nevím kudy. Fakt nevím kudy, asi nikudy. Nejmo se cítí silnější teďka, jakože tam nejsem já. Oh, bad play. No. To je Ezíka zabít, prosím. No, Timo, dělej něco! Tak. Si budete pořád otáčet jak idioti, tak teď už backujte, Timo. Tam běžte, nebo ne, ale ne, že tam pobíháte okolo, tyhle s čistým rangem. Taky bych řekl. Tohle nebylo vůbec dobré. Kdybych věděl, kdo oni jsou, tak bych možná šel někdy jiný, no ale... Oni ho dali, jo, jako. Lol, kdy? Nějaká bejta tady? Vyletěla.
Only the worthy will survive. Tohle si teď... Balance is a fool's master. Secrets kept out. Jako to necháme úplně zadarmo. Se mi nelíbí. OK. Go. Tak go. Nevím proč, jsem se zastavil, ale dobrý, go. Tak. Vlpotárik. Endgame. Oh, neumírej. To nenechám umřít. Endgame. End. Máme miniony, ale... Oh. Můžeme to ukončit daleko. Dobrá. Tak. OK, tak. Back. What the fuck? Without a sound. Prostě by nás zabili. No, Tárika tam nechte, ano, Tárik, bova, ty vole. Ježišmarja. I go for red. Aniž už tam asi nebude. Jeden item. Nevím. 300 damage. Asi nějaký damage. Ještě nevím jaký, ale nějaký damage. Myslím, že to nesmíme být i rychle. Ještě nevím jaký teda. Tradition is the corpse of wisdom. Secrets kept, our weapons wasted. On nezemřel, ale troll. Já mu to říkal. Ne, tady to poslední jsem... Nevím. Ten Erik tam šel cubujeme celou dobu. Už nevím, mohl jsem možná zdržnout nějakým způsobem nebo něco, ale... Každopádně jsem myslel, že ten Ezík umře, no. Přežil mě, lakersky. A nevadí. Myslím si, že tu hru jsem zahrál v celku dobře.
pěkný gang ze startu toho názvu se. Všechno OK. A hlavně vím. Neměl jsem trolla, neměli jsme žádného trolla. Budeme na nahrávání, teď neměli trolla, jako ten APS, prostě APS.